víkendu začíná nová soutěž. Věřím, že Králův Dvůr v první bitvě zvládne. Králův Dvůr je loňský finalista, takže určitě nás nečeká nic jednoduchého. No teďka to byla sranda. O víkendu začíná naše tažení za první ligou. Přípravy jsou plné proudu. Doufám, že sérii proti Králováku zvládneme. Nejdřív dřina, potom zábava, playoff začíná. Zalepím volísky a jsem připraven. A co vy? Zdraví mi nedovolí hrát, ale doufám, že kluci vyhrajou proti Králováku. I tímto bych vás chtěl pozvat na tenhle víkend a doufám, že kluci to ubojujou bezdárný konec. Přijďte se podívat, tenhle víkend nebudete litovat. Přijďte nás podpořit o víkendu 4. a 5. března. Sobota o 4, neděle o 6. Přijďte nás podpořit. Přijďte v sobotu a v neděli vyhrajeme. Sobota, neděle. Přijďte nám pomoct zvládnout naše bitvy. Přijďte se podívat na první bitvu a přijďte nás podpořit v postupu do první ligy.